Lázeňská kolonáda se předposlední únorový víkend proměnila v centrum oslav únorových tradic, přinášejících návštěvníkům bohatý kulturní program, plný masopustních trhů, tance, hudby a pestré škály zábavy. Pořadatelem akce byla společnost Léčebné lázně Mariánské lázně s finančním příspěvkem města. Inspirací pro uspořádání akce byla snaha přiblížit městským dětem únorové tradice, které jsou častěji spojovány s vesnickým životem. Klasický průvod masek byl nahrazen flašinety, divadlem, obdivuhodnými kejklířskými kousky a žonglérským odpolednem. Druhý den byly k vidění ukázky hřezbářského umění, které oslovilo jak děti, tak dospělé. Jarmark nabídl širokou škálu řemesel a výrobků, od originálních šperků a historického skla po medové produkty a pletené čepice. Prodejci, kteří byli zároveň výrobci, přiblížili lidem krásu ruční práce a nabídli bohatý výběr pochutin. Po úspěchu druhého ročníku akce organizátoři plánují již další ročník únorových tradic, a to na 8. a 9. února roku 2025. Návštěvníci se nyní mohou těšit i na další akce, jako je například Velikonoční jarmark s bohatým programem od Velikonočního workshopu Pletení pomlásek po diskohrádky s Milanem Mudrochem, který se bude konat koncem března. Pro TV, Barbara Kačírková.